Dobrý večer. Drazí spolupčané, milá rodino. Ja dnes navštívil místo v Teplicích s mými 5 synovci, kde bol brutálne zavražden náš mladý Rom. Přijeli tam Romové z Byliny, z Ústí nad Labem a z Brna. Zapálili sme svíčku a uctili památku a úctu k tomu zemřelému. Mne mrzí, že policie rychle dala nejaký videa. Ano, pokud byl napítej, cokoliv byl, tak prosím vás, je to na přestupkovou komisii, kdyby si někdo podal štízno, že má něco poškozeného na tom parkovišti. Ale vážení policajti, to je z Teplic, uvažujte trošku logicky. Vy jste ho zavraždili. Na ní se zavraždili. Neříkejte, že selhal. On selhal na vaše byť, na vaše umlácení, jste ho mlátili tam. Já bych chtěl, aby pan Hamáček, tyhle ty tři policajti, okamžitě jim pozastavil činnost. Vyzývám Petra Toraka, pokud má známosti na ministerstvu vnitra, nebo na gipsu, kdekoliv, anebo z titulu, jako člena vlády na národnostní menšiny, aby mě v tom podpořil, aby zaujal stanovisko, že policie České republiky by měla mít ty tři, co se podívá na ty vraždě, by pozastavenou činnost. Dále, Romové místní, kteří to viděli, tak je včera kriminální policie z Ústeckého kraje všechny vzala a museli podepsat mlčenlivo, že nic neviděli. Nám to sami samotní Romové dneska tam říkali. Nás to tam slyšelo asi 35 lidí. Kde to žijeme? Že nesměli vypovídat pravdivě a museli podepsat mlčenlivo, že nic neviděli. Ti to kamerovali, viděli to Romové, ale vyhrožovali jim. Kriminální policie z Ústeckého kraje dokonce do písmena vyhrožovala. Že s nima zatočí a že se s nima udělá radikální pořádek. Co to vlastně pak znamená? To je spravedlivý proces, spravedlivý posouzení? To není. A my budeme jenom mlčet a budeme tolerovat, že každou chvilku nám budou nějaký policajti budou zabíjet naše lidi? Tak to v žádném případě ne. To v žádném případě ne. Opakuju se. Ty Romové to viděli a budou vypovídat. I přesto, že něco podepsali. A budou muset vypovídat a říct pravdu, tak jak nám řekli pravdu, že museli včera kriminální policie z Ústeckého kraje podepsat mlčenlivost. Proč mlčenlivost? Oni měli vypovídat pravdu, co viděli. Pravdu, co viděli. A ne, že budou je jim vyhrožovat a pohnutkama. Mějte se moc hezky a těším se na vás v sobotu kolem 2 hodiny v Teplicích na místě činu.